rytmus, myslím ten rytmus jako kontrafakt, ten starý rytmus, jak já tomu říkám, ne, já měl úžasný texty a album Bangoru naprosto zbožňuju a ještě jenom k té Americe, podobně to bylo s francouzským hip-hopem, tam v podstatě také jakoby projev nesouhlasu a i rasismu, který probíhá ve Francii, francouzský hip-hop mám hodně ráda. V roku 2007 jsme měli přebytek na sociální pojištění 50 miliard. Jak se najednou stalo během roku a půl, že tam vznikl deficit 30 miliard? 50 miliard plusu, najednou 30 miliard minusu. Já jsem nad tím v té době furt přemýšlela a říkala jsem si, to v té době najednou šlo jako čtvrtina národu do důchodu, nebo co se stalo? V té dopravní infrastruktuře bychom byli schopni vytvořit podmínky pro nové investory. Teď nemluvím o tuzemských investorech, ale o zahraničních investorech. Dnes máme například země Indie, rozvojová země, když vezmu Rusko, Čínu, Brazílii, to jsou všechno státy, které by mohly u nás vyrábět a vyvážet právě do Evropské unie. Myslíte, že Česká republika je tedy konkurenceschopná z hlediska světového průmyslu tím, že se tady vyplatí vyrábět? Ano. Myslíte si, že třeba například ta čínská firma ušetří, když nebude vyrábět v Číně, ale v České republice? Pokud chce Čína exportovat do Evropy, ano, tak je asi velmi nákladné exportovat z Číny do Evropy. Není jednodušší přijít do České republiky, vyrábět v České republice a díky tomu vyvážet do Evropy? Ze Zemanovci. Já zase říkám, že my jsme spíš nalevo, takže taky ne. Vy jste více nalevo než Zemanovci? Já si myslím, že jo. Uh-huh. V čem myslíte, že jsou Zemanovci napravo? Ne, tak já tam vidím hlavně ty rozdíly v tom programu. Mm-hmm. V tom našem programu. O tom hovořím, ano. V čem je ten rozdíl, kde je vnímáte jako pravicovější strany? No, já je hlavně vnímám v tom smyslu, že nemají u daných bodů řešení. Dost často kritizují. Aha. A řešení nějak uchází. Nějak řešení tam není.